Takže ahoj, já jsem Derek a vítejte u mého dalšího videa. A jsem tu společně s mým snoubencem, s Jardou. Ahoj. A dneska jsme byli v Gateu, byli jsme v Opavě a tak si tady uděláme menší unboxing. Ten unboxing samozřejmě bude i z nějakých jiných obchodů, ale k těm se když tak dostaneme. Mně bylo řečeno, že mi šiltovka nesluší, tak jsem dostal klobouk. Že mi prej sluší víc. A já jsem si tady pořídil takovou hučku. Nejsem spokojený. Ten listek vzadu. Lociko, spust dolů své vlasy. Takovýhle klobouk. Taková děcka. Bude to asi velmi chaoticky děcka, ale to nevadí. 158 korun ten klobouk. A 98. Kdybyste to počítali, tak nám to nepište, protože my už jsme to jednou utratili a už to nechcem vědět. No asi. Já jsem si tady koupil, mám podobně barevné džíny, tak jsem si koupil takový i tepláky. Mega pěkný. Moje kapsula je vzadu. Měli k tomu mikinu ve stejné barvě. Ale měli to jako jsem, teplákovku. Nechtěl jsem to jako teplákovku. A stále 158 korun. Stejně jako klobouk. Takže jako crazy. Miluji. To nám úplně promluvilo. Já jsem si pořídil triko. No to vypadá jak plachta na kamion, ale mělo by to být M-ko. Fakt je to M-ko. A ono je to prostě hrozně hezký, protože já mám rád přírodu a je to prostě hrozně hezký, tak jsem si to pořídil. A stálo to 98 korun. Jako ten Gate. Co tam napsané vůbec? Nevím. Eternal, co znamená Eternal? Nevíš? Jako asi vím, ale asi nevím. Asi nemám mozkový buňky na to jako nad tím přemýšlet. To já jsem si pořídil polokošily, to je zase jakýsi obrovský. Není, to se ti zdá. A přitom já jsem měl v ruce M-ko a pak jsem našel, že tam mají jedno jediný S-ko. Nevím, kde to bylo napsané tady, že je to S-ko. Tak jsem si pořídil nakonec to S-ko a připadá mi to i tak obrovský. Každopádně miluju polokošile a mám takovouhle zelenou z tohohle materiálu, tak jsem si řekl, že ta písková bude prostě skvělá. Jsem si tady pořídil M-kový takový basic tričko. No a taky je to jak na slona teď. Ježíš. Fakt. No ono tak vypadá, ale ono to bude jako hezčí. Doufujeme, i s těma riflama to bude vypadat jako docela pěkně. A stálo 68 korun, ne děcka? Toto jsem prostě musel mít, to se mi hrozně líbilo. Jo, krásný tričko za 98 korun s dlouhým rukávem. Mega krásný, miluji. Mně se nelíbí. Já ho miluji. A toto jsem si pořídil já. Jako pro kočky, ale... To je prostě pro kočky, jo. Já se vám jenom snažím demonstrovat, jak si s ním budu hrát. A mně se na tomhle líbí, že to má jak rolničku, tak ten odsaz. 80 Má to pohled jak ty, Dereku. Přestaň. Hele, fakt. Zpátky k té polokošili. Ona vypadá prostě jak poušť, jak písek. A já jsem v tu chvíli, když jsem si ji kupoval, tak jsem ještě ani nevěděl, že se mi bude hodit. Ale my jsme potom zjistili, že hned vedle je Oby. Já jsem si v Oby koupil 2 kaktusy. Protože miluju kaktusy a chci je začít prostě pěstovat. Tak jsem si koupil 2 kaktusy. Každý stál 59 korun, jsou takhle krásný. Tu si rostou na poušti, takže pokaždé, když je půjdu zalit, tak si vezmu toto na sebe. Si budeš jako převlíkat. Jo. Kybu nebudeš zalivat častokrát. Jo, já jsem si koupil takový krásný s fialovými kytičkama. A ty fialové kytičky, normálně vám to tam možná nějak, nevím, jestli to bude vidět. Počkejte, já se budu velmi snažit, ale vidíte tady toto? Ten má přilepený ty kytky. Kdyby se vám někdy takové kaktusy líbily, tak bacha na to, my jsme na to naletěli. Na to my jsme na to naletěli. Jo, prostě to je to umělý. Jo. A vlastně koupili jsme hnedka i takový potácky krásný, úžasný. Myslím si, že se to k tomu jako hodí. Jo, že to vypadá moc pěkně. My jsme k tomu pořídili substrát přímo jako na kaktusy a sukulenty. Což se hodí prostě. A mě zaujala ta struktura, nevím, co značné. To je fakt písek prostě. Když jsme vzali 5 litrů, protože menší nebylo. Což na ty 3 kaktusy budeme mít třeba vle navždy. Kdo mě sledujete na Instagramu, tak určitě víte, že chováme africké šneky. K těm africkým šnekům se tak nějak vážou i stínky, což jsou v podstatě uklizečky, oni jim uklízí hovna, žijou prostě výkaly, hovna, prostě to je jedno. Já nebudu prostě dělat cenzuru. Máme je i samotný v ubikaci, protože prostě se nám líbí jejich chov. A zjistili jsme, že pro ně je strašně super rašelina.
Takže jsme ji koupili, protože jinak používáme kokosový substrát nebo lignocel, ale koupili jsme toto, 10 litrovka, úplně krásná. Takže tohle bylo všechno, bylo to velmi chaotické, nemělo to úplně posloupnost a nevím, jestli vám chci ukazovat úplně, jak to na každé vypadá, ty oblečení a dělat vám tady nějakou přehlídku, protože teď jsme přijeli po celém dnu, kdy jsme byli pryč. Takže asi vám to dělat nebudu, uvidíte to na mém Instagramu, který vám tady když tak teď hodím. A pokud se vám video líbilo, tak vás poprosím dejte like, zanechte nějaký komentář a mějte se hezky. Ahojte. Tak ahoj. Děkuji. Bude aspoň vtipný, ne? Jo. Tak jo. Start! My nemluvíme. Já budu mluvit. Já takhle normálně natáčím. Já si pro mě potřebuji prostě aklimatizovat, že točím a pak jakoby točím. Já jsem chtěl zkusit ten pohyb. Ahoj, já jsem Derek a vítejte u mého dalšího videa. A jsem tu společně. Dobrý den. Neříkej dobrý den, řekneš, kdo seš. Nemám tě představit já? Já řeknu, kdo seš. Kdo seš ty? Jo. To zvládnu. Jo. Takže ahoj, já jsem Derek a vítejte u mého dalšího videa. A jsem tu společně. Kdo seš? Já jsem si, kdo seš. Ne, vlastně, kdo seš ty? Já jsem musel, pardon. Ne, v pořádku. Mně to přišlo velmi vtipné. Je to vtipné. Kurva, si poseřu. To bude editování. To tak nemůžu říct. Já jsem jeho přítel. Tak já tě představím. Jo. OK. Yes. Prosím tě. A tak to je špatně, tak Já nevím. aj ne, Ty víš všechno. tak ahoj.